Tak jo, 8.00, Maxičky, dneska s ní Danielon Krán. Tam dejte nějaký lajky, jsou asi dva stupně, já to rozběhnu, tam je byla zima. Tak jo, let's do it. Tak jo, Lankrák mám za sebou. Dobrý, to bylo. Pěkná makačka. Nějaký je to můj nový rekord. Jak jste viděli, 31 km. Měli další běh. Tak pro dnešek hotovo. Mějte se. Užívejte. Ale. Čau. Zase uvidíme.